sem. Hele, Váňa. On ten taxis nic moc, co? Kluci, teď za všichni ti urive. Žigulík. To by byl moc. Žigulík na gelu se, vole. Jo, to je taky, ale. To jsou atrapy. To mi říkal doktor, jak vás můžu trénovat. Rozumíš, já tady mám takový bebíčko, ramínko, jo, tamhle, žigulík, ono tadyhle píchne, už ho bolí, pojď se svéhat ruku, já už to mám normální. Víte, to vyprmangánu mám až potom, a ne? Jste tam kouči, to máte napsaný někde. Univerzální lékla všechno, hypermangáru. No, když se s ním léčil dřív syfilis s tím úlo. Žádný léky nebyly. Ty nejsou armády. To bylo 30 letý války. Nemáte děti. Ty si ven 13, 14 si ven má. Co s tím, co ty moulovy, kde jsou? Ve Zlatníkách, jak dlouho jste tady? No teď jsem tu první sezónu jsme udělali, to znamená, postoupili jsme z té čtyřky teď do trojky, no a teď začínám druhou sezónu jako podzimní část, čili vlastně sezónu a půl. Koukal jsem na tabulku, jste první, takže byste se nebránili postupu? No já, kde jsem byl, tak jsem chtěl vždycky postupovat, jinak bych tu nebyl. To znamená, jak dlouho se věnujete celkově fotbalu, jak dlouho jste u fotbalu? No, to už je hodně dlouho, od 58. roku už to dělám jako funkcionář, jako aktivní, který začal trénovat. Byl jste u nějakého klubu, který hrál hodně vysoko? Byl jsem u Baníku Příbram. U Baníku Příbram, to znamená hráli ligu nebo co? Hráli druhou ligu třeba. Jasný, a ambice tady jsou nějaký teda postup no, a pak? Já jsem jen slíbil, že maximálně 2-3 a pak, že už se na ně vykašu. A slyšel jsem, že jste sem jezdívali na kole, tak teďka už ne? No ještě jezdím, ale už jsem ne na kole, už taky pěšky jsem šel odsaď, jo. Do Příbram. Do Příbram. Takže se udržujete v kondici, jo? Jak to děláte? Vypadáte pořád dobře? No, to ono se říká, že před smrtí vypadá každý dobře. To je možný, jo. Ale jinak, no tak normálně, že jo, no. Chodím, trénuju s nima, že jo, takže, no a teď je taková situace, že oni oběhnou hřiště a myslí, že uběhli maraton a jsou na pohřební službu, takže teď to není problém, jo, když si ty hráči přece jenom měli snesli víc, měli odolnost a jak si byli nadupaní a teď jsou to takový pernici. Doneslo se nám taky, že máte přezdívku Váňa, tak jak to vzniklo? No to slyším prvně tak. Tady slyším prvně, to nevím. Takže to nemůžu říct, kde to vzali a rád bych, kdo to by vzpomněl, abych mu dal pokutu pořádnou. Když se ho objevili, tak ho napráskejte, já mu dám nepořádnou pokutu. Ale ta podoba tam je, ne? To... No tak to nevím. Já to tak dalece Váňu sice sleduju do stihy, ale to podobu v tom nehledám. Dobrý, děkujem. Přivítal na dnešním domácím fotbalovém utkání Sokol Zlatníky a máme plný počet bodů. My jsme porazili minulém týdnu hrané doma 3-2 a vedeme tabulku o jeden bod před Vestcem. Do této doby, alespoň co koukám do tabulky, obdrželi 5 branek, takže mají velice dobře organizovanou. Řeknu, že
že má skokanský koleno, to znamená, má celý má tohle namožený. Aby se mu to spravilo, jakoby, no. To je prostě risk. Má rodinu. Ale já určitě nejsem žigulí. To bude jiný. Máte pane, že vyhrajeme dneska. Co to děláte, pane? A jedna vyhraje. Patelná, jo? Jo, dobrý. Jo, děkuji. Bude a teď je potřebuje pořadí. Hráče jsou kolo zlatíky, aby se dostavili do kabiny. Čas trenéra. Žád. Tak, je to lepší. Nápory, ano. Jak? No. Ještě, ten pár zaběru nás na krále. Nekecej a dělej a nedělej tady český. Všechny pro ty kyslaci, jo. Posledněte si tis. 8 Milan Schlinger, 9 Pepa Jember, 10 Ondra Kadlec, Marek Jancik 11, Kuba Tomáš Klíma 16, a Kála. Jo. Luky, super. Mě neřeš žádný číslo. Sedněte, jo. 14. Tady. Sedněte se, usmějte se na tady. A si to rozdej. 11. A díky se. Pozdravit babičku. Já bych chtěl pozdravit maminku mojí manželky. Česka. Máme tady 12 mezi. Takže hele, takže pojď sem, bebíčko, chceš přispět do pokladny, jo? Posledně to znamená, ten zadek se nemění, že jo? Z halvu to bude, do poločasu nastoupíme bebíčko, výpíčko, týpek a ten ramínko. A v útoku bude Kvíčala s Kuličkou, jo? Chci prosím vás vám říct posledně. Vy jste, jak jsem vám říkal, fyzicky jsme na tom špatně, to už vám říkám dávno, jo? Je sranda, když oběhnete půl kolečka hřiště a pak děláte tam do toho a jste tam zalezli a říkáte, že si zavazuje kaničku, protože si myslel, že si uběh maraton. Viděli jste, jak to vypadalo posledně, když jsme stačili maximálně odkopávat, připadalo mi to, jako teď, když hrál ten Liberec s těma Španělama, stačili to bídně odkopávat, tak vy jste na tom zhruba podobně. Chybí důraz. Teď ve čtvrtek, když jste byli na tréninku, tak jsem zjistil, že i výpíčko dovede jí popoběhnout, má i důraz. Ale v tom zápase to úplně tak nebylo, čili chci, aby si se nabít, už to zlepšil, jo. Dneska tam máš Típka, Típku, já nevím, já jsem tě dlouho neviděl, co o tobě je, takže víš, co o tobě chci, to znamená vnitřní halové dělej hru. Jak se budete nabízet, tak budete dostávat balony. Některý si stěžujete, že nedostáváš balony. Když se skováš za hráče, nemůžeš dostat balon. A když se nabídneš, tak blbec ten, který ti to nepřihraje. Ale ne, že tam takhle vyklusáváš, rozumíš? A já jsem tady a oni mi to nedají. Přikrčíš se za hráče, kdo by ti to dal? Ty se musíš nabídnout, aby měl ten tvůj spoluhráč nejméně dvě možnosti nabídek. To znamená, buď ti to dá nalevo, napravo a tak dále. A to jsou základy, které nám chybějí. Kvíčalo. Tobě upozorňuju, víš co, když je přihrávka slabší do ní, a máš poměrně jakýsi si urostlý, takže si ten balon přikraj, aby ti ho nevypíš, že jo.
A tu střelu zkus, ale zase, když můžeš přihrát, ta jedna byla pěkná, ta druhá, tam byl kulička, toho si měl vidět. Čili střílet. A prosím vás ještě, nemyslete si, že rána je ta, když tady přestřelíš ty barimetry nahoru. Rána je ta, kdy viděli jste třeba, jak padají góly v těch ligách. Tak to jsou pozemní balony, který ten brankář nedosáhne. Zeptej se tadyhle Ramba, když bude dostávat po zemi ránu, tak tam hrabě a nedostane se tam. Viděli jste Kozáčik, že to, protože mu to šlo takhle, tak vynik. Kdyby mu to šlo po zemi, tak takhle na ní koukal, jak mu to tam, a když má nakročenou nohu, s tím nic neudělá. Rozumí? Čili Ramínko, ty máš pecku, ale zatím ti to střílí, že si to domů kopáš balony domů do bazénu, nebo kam to skladuješ potom. Rozumíš, tak se na to vykašli. Dneska si víc možná honil zase kokrele než to, tak doufám, že prostě, že to dáš na to. Pokud je o tebe, bebíčko, tobě je znova důra. Říkám ti to, ty zbíháš, jak když Brabcovi dá velký chleba a cvrkne do něj. Ty balony musíš, aby tě neprostřelnuli. A důrazně. Když ty máš, prosím tě, jsi vysoký a to vypadá tamhle, kam se sedeš na Višničku. Višnička tam dá tělo a chlap nechlap a ty tam okolo něj běháš, jako když, rozumíš, jako Brabec okolo slepice. Takže kurva, tohle, co tam chci vidět, prostě důraz. Zase, brankář tam mluví šeli jak balon a vyčumíte, jestli by náhodou vás nepotkal. Když tam jsou hráči v jakýsi mele, tak vy do ní musíte vlítnout. Tam musíš být prostě připravený na dorážku, na nějaký kiksej. A dokud brankář nedrží balon, tak ho musíte sledovat. Říkám, z odrazu víte, že ty brankáři některým to padá z ruky, čili z odrazu musíte střílet. Jo? Penaltu dává jako vždycky Višnička. Jo? A ty rohy, nechoďte na rohy, třeba Ramínko, ty nechoď na rohy. Přece nepeje Višnička na hlavu, když má 120 čísel, rozumíš, že ty budeš kopat, tak je tam platný jako má poli, víš? Rozumíš, takže vždycky tyhle ty kluci, který jste, tak a potom, nedělejte mi ty, jak vám vždycky říkám, nedávejte se do těch řad, jo, protože vy vytvoříte 4 v řadě a kdybych měl flintu zastřelit 4 pitomce najednou, nemusím daleko mířit. Čili musí být vždycky v té šakovnici. Když jeden dnešní hal postoupí dopředu, druhý jeho kreje z toho zastupu, že aby odražený balon měl. Takže už jdeme, chci, abyste bojovali a mákli, jo? Tak jdem na to. Peťo, běž na stranu. No ty vole. Kdo to říkal? To je za víc. Žokej! Žokej! To mi říkali, tak oni vás naprášejí, rozumíš? Ještě se dostali, kde máte toho koně zaparkovaný. No, 500 korun za to budete mít pozdrav. No, takže na zpátek teda nejedete se mnou, jo? Pojedete na těmi na zpátek. Opadu! Ale, máš slovo! Ono je to nakažlivý! Ono je to nakažlivý, koukám ty keci. Jsme mu to říkali, tady proč úplně voláte, ale... Pokud si tam nejde... Pojď tě jdu ačka. Já jsem taky vidět. Ne, říkám, ať nevolaj, ale nevyšlo mi to. Tak hoši, bojovně trochu. Čau. Thank you.
Dar. Jak strejna, neserte mě! Pojďte mu! Jdeme, jdeme! Pojď! Pojďte, pojďte! Kam běžíš, dorazil, kam běžíš?